Dobrý den, dámy a páto. Nikdy jsem neudělal chybu, nikdy. Osvědčená kvalita, ty. Tak nevím, jak je to, jo? Jo, jo, jo. Tě vykolilo to, že bys to dal Honzovi, viď? Bojí se konkurence. Aspoň na začátku musím něco říct. Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u 132. Digitu. Zdraví vás Petr Mára. Honza Březina, ahoj. Čau. Tak, máme tu další díl a tentokrát díl o tom, co nás oba baví. Co nás živí. Co nás živí. A co nás stojí spoustu peněz. To rozhodně. A to je cestování. Že vám chcem ukázat doplňky, kufry, batohy, hračky, které se utaháme a které nám pomáhají přežít cestu okolo téhle země kůle. Je to tak? Jo, rozhodně. Ptali jste se nás na naše životní příběhy, na tu praxi. Na životní příběhy, to bylo dlouhý, ale pojďme se koncentrovat na cestování. Jo, jo, dobře. Vezmi tu největší hračku, co tady máme. Hele, tady to je něco, z toho jsem úplně odvařenej. A vím, že to může vypadat divně, když mám o kufru. No, já jsem odvařený, kdykoliv ten kufr vůbec dorazí jako do cílové destinace. Právě. Protože já cestuji asi trošku jiným způsobem. Já cestuji tak, že mám jenom svou příruční zavazadlo. Mm-hmm. Já prostě nečekuju zavazadlo, že potřebuji něco, co se vyjde nad hlavu, mm-hmm. tak aby mě hnedka u no, brány jasný. Prostě nezabalili a řekli, tady to musíte dát do podpalubí. No. Čili, no, s tímhle by si prošel u Easy? Nevím. Já myslím, že to bylo na hraně, ale mohlo ale by to být. U Easy jsem nelítal už hodně dlouho, takže nevím. No, já jsem to teď zkusil, no. Byla to životní zkušenost. Tady ta firma prodává tady ten kufr jako něco, co se všude vejde do takového toho jo, jo. Jeřáku. Takže tak by to mělo být pohod. Standardní taky projdeš. Okay. Vím, že ve státech to teďka trošku modifikovali a je možný, že tam bych si mal mohl mít problém. Ale zatím se s tím jde problém neměl. Tak já ho zítra vezmu a uvidíme. Dělá to firma, která se jmenuje Bricks A & Rilly. Ano. To správně. Já jsem, abych že to dovysvětlil, já jsem půjde hodně North Face kufry. Mm. Asi tři jsem odrovnal a neustále jsem reklamoval, dostal jsem peníze zpátky a tak dále. Hledal jsem něco kvalitního. Mm. Kamarád mi doporučil tohle, máš na to celoživotní záruku. Což znamená, když se to rozbije, tak tě zabijou. Když se to rozbije, tak dojdeš na letiště do jejich firmy nebo do jejich dealera a dají ti nový kufr a letí dál. Jo. A nebo to prostě ty reklamy, že dostaneš nový, celoživotně. Jo. Je to dělaný z takového toho materiálu Kevlar, se to jmenuje? Balistický nylon. No, balistický nylon, takže je to taky jako docela vytelný. Mm-hmm. Ta věc je hrozně dobře vytelně udělaná, všichni si třeba toho detailu, tady máš schovaný tady tu malou tašku pod tím držákem, což znamená, že vevnitř máš takový ten prohlubně. Což klasický kufry mají, se to dělají věci, což tady tahle věc nemá. Máš tady takový ty kapsičky vepředu, podobně nesmysly, čili tady jsem si schopen něco nechat, tady to dám pryč, to si dostaneme potom. Ještě otevřu. Mhm, otevři to. Celkem fajn věc je tady, tady ta možnost sem schovat sako. Že pokud potřebuje tam letět a vypadá tam, když se přesou tahle sako, tak buď toho máš na sobě. Mhm. Nebo tady máš takovou tu... Já jsem neměl sako ani nepamatuju, ale je to dobrý, no. Já to občas potřebuji, jo. Čili jsem to musí si schopen zavalit, takže se dostaneš do cílové destinace a není to úplně sežvejkaný. Jo, máš jenom ty dvě složení, tady a tady, takový ty standardy. Čili to je celkem použitelný. Mm-hmm. Tady máš takový ten klasický chránič, že to uzavře. Ale co je super, že pokud se dostaneš do destinace, kde cestou zpátky toho vezeš víc. Ano. Protože potřebuješ rodině něco přijít a tak dále. A tady jsi schopen si ten kufr tahle... A to je hezký tohleto. Jednoduše. Teď se to sám netlačíš rukou, ale zvednou. To je hezký a uděláš toho prostě velký. Kufr, který už tam musí začekovat zpravidla, jasně. Ale dostaneš do zpátky, takže zvedneš, dáš do toho víc věcí, necháš to obalit nějakým igelitem a normálně pošleš klasickou cestou, když potřebuješ, tak to složíš do něčeho takového. Jo. A za mě nejlepší cestovní kufr, který jsem vyměl. Nevypadá tak cool, nemá dlouhý barvičky, si s ním nevyhraješ cenu o největšího fešáka, ale funkčně ta věc úplně nejvíc. Hele, mě teďko strašně láká, objevilo se několik kufrů, který v sobě mají takový ty trackovací zařízení. Mm-hmm. Kde jako ty pak můžeš na té apce sledovat, že ty letíš tímhle směrem a kufr letí sem. Jediný, co jsem se furt jako nerozhodl, jestli to chci vůbec vědět, jo? Jestli vlastně jako je to ta přidaná hodnota nebo ne. Že samozřejmě to šíleně ten kufr prodražuje tyhle ty věci.
Tak to je jediná věc, nad kterou jako furt váhám, jako kterým směrem se vydat, ale jinak tohle vypadá moc pěkně. Do tohohle můžeš hodit nějaký iBeacon. No jasně. Takže tady na tom pásu to beacon. To můžeš udělat taky. A je to fakt asi nejlepší investice do kufru, kterou jsem teď měl. Dobrý kolečka, všechno. Fakt nadšenej. Pěkný. Hele, když jsi nadšenej ty, tak já se taky musím pochlubit. Musím říct, že jsem taky nadšenej. Tohle je baťoch od firmy Leitz, který normálně koupíš v Čechách. A já jsem dlouho používal Buky, strašně jako nadšeně a spokojeně. A teď jsem se dostal k nějaký generační obměně a říkal jsem si, když už mám ten lehčí notebook, už nemám tu 17, tak bych si mohl dovolit nějaký jako lehčí, menší baťužek. A co se mi na tom líbí, když ho vezmeš do ruky, tak je fakt lehoučkej. A přitom je neuvěřitelně bytelný a takový jako promyšlený. Já mám rád, když ty věci jsou promyšlený. A tady u toho baťušku, přestože je jako strašně lehkej, tak máš tady přední kapsu, který máš šudlátko na displeji, který je přivázaný, aby ho nemohl nikomu pučit. Že jakmile ho někomu pučíš, tak už se ti nikdy nevrátíš. Jo? A máš geniální výmluvu, že je to přivázaný a nejde to pučit. Jo? Takže ty lidi si chodí šudlat k tobě. Pak máš přední kapsu, kde klasicky vizitky a podobné věci. Tady bych měl jedinou teda jako výhradu, na kterou jsem přišel. Jsou tady takhle poutka na tušky, které jsou ale propadávací skrz. Takže když máš stylus, který nemá tu zarážku, tak ho najdeš na dně. To je jediná věc, kterou jako kluci úplně nedomysleli. Je tady klasicky na přichycení klíčů, aby se ti tam neváleli. Strašně hezky mají udělaný tohle, kde tady máš jmenovku, takže ho máš podepsaný. Z jedné strany je malá kapsička na drobnosti, tam jsem ještě teda nepřišel na to, co budu dávat. Z druhé strany otevřeš a máš to tady na lahev, což je docela šikovný. Taky to máš, že vždycky si musíš vymyslet hlavě, co kam budeš dávat a jsi definovat nějaký pravidlo, co kam patří. A přesně tak. třeba mě strašně pobavilo tadyhle horní kapsička, kam já dávám sluchátka. Což je věc, kterou jsem vždycky strašně dlouho řešil, protože když je máš někde vevnitř a teď je zapomeneš vyndat v tom letadle z toho batohu. A teď musíš vyndat batoh, rozipovat batoh a někde najít sluchátka, jak je to na nic. Tohle máš krásně přístupný zepředu, takže se tam vždycky jakoby dostaneš. A zase nemám pocit, že by to někdo jako ukradl tady odsaď. A vevnitř je hezky uspořádaný v tom, že ten vnitřek je primárně určený na mobilní zařízení. Takže dvě kapsy na kabeláž a podobné věci, průhledná kapsa nahoře. A tady máš special kapsu na iPad a potom dvě kapsy na papíry. No a notebook je klasicky vzadu, má samostatnou kapsu, vypolstrovanou a máš tady klasické zavírání, aby při všech velikostech ti to sedlo. Jo? A samozřejmě tady máš věci, jako že to můžeš nahodit na trolej, je dobře vypolstrovaný, tady ten matroš je nepotivej. Jediný, na co jsem narazil, je, že když máš nějakou větrovku nebo něco, tak tohle strašně šustí, když se ti to hejbe po zádech, jak je to oděrovaný, tak jako divně šustí, když jdeš. Jako. divně šustí. Takže když vzádí zadarla zdobu. Jo, oni už mě poznají, no, v British. Ale jinak jsem z něj fakt nadšenej, protože je to první batoh, který je lehoučkej, je tak akorát prostorný pro běžný život. A když tam potřebuješ dát něco většího, což v mém případě jsou třeba foťáky, tak je expandovatelný. Stejně jako je tamhle to expandovatelný, můžeš expandovat i tohleto a vlastně najednou ho máš větší a vejde se ti tam i foťák s dvouma objektivama a můžeš vyrazit na cesty. Okay. Jo, takže já jsem s ním teď udělal nějaký 4 cesty od Iconu a jsem z něj jako opravdu nadšený. Super. A už se mi povedlo i dokonale zmoknout a nebylo mokro vevnitř. Takže přestože ty zipy nejsou úplně jako vodotěsný, tak takový ten běžný déšť, včetně nějaký průtrže, ten batoh dá. Hele, to je zajímavý, já jsem hodně cestoval batohama podobně jako ty, ale ve finále pak jsem začal řešit tašku spíš přes rameno. Jak jsem potřeba něco, co se zase dá přichytnat na tu trolej jako takový. Já občas lítám na jednu noc z Londýna nebo něco podobného a nechci se utáhat, nepřeš na celou kufr, přeješ prostě jenom batoh. Jo. Pár věcí sebou, nebo batoh, přeješ prostě tašku. Našel jsem tady tu věc, tady teda tahle, je to kombinace kůže,
běžným materiálem. Máte jako přichycení na trolej, všechny jasně. Je to přes rameno, na vodu, máš tak jako hezký jednoduchý kožní doplňky, máš ty velký přední kapsy, kam narveš pás, takový ty rychlý nabíječky a tak podobně. Jo, kapsičky, kalhoty s kapsami. A tady vevnitř v podstatě, je to velký rozdíl proti tomu, co máš ty, protože tady je prostě jedna ohromná velká kapsa, takže pokud máš MacBooka, potřebuješ dát do nějakého futra, kam ho schováš, tady pak máš takový ty klasický rapera, takový ty prostě detaily, který znáš, a je to trošku jiný přístup, a co mě na tady se asi blbý úplně nejvíc, že ona nevypadá tak velká, ale hrozně se do ní vejde. A takže je to princip dámský kabelky. Přesně tak. Jo, tady v podstatě, když to tahle řekne, co to o mě vypovídá? V každém případě tady je ten ohromný benefit, protože můžeš to mít jenom MacBook a pár detailů a pořád to vypadá normálně. A nebo tam můžeš mít i rtěnku a líčidla a všechny ty věci. A nebo třeba sluchátka do toho naláduješ, jo. Jsou v podstatě velký, tak do toho dáš a připneš to na tu trolej, v podstatě pořád si ještě projdeš na bráně. Jo, já když jsem chodil s baťohem a měl jsem tohleto kouká, jo, to máte dvě věci, no, jasně, to se nám nelíbí. A jakmile to máš jako tašku přes rameno? No protože oni říkají, že můžeš mít příruční zavazadlo a kabelku. Přesně tak. A to je ono. Ta ta kabelka. Jo. A proto s ní projdeš. Takže to mě na tom fakt jako začalo bavit a tu letošku teďka používám hrozně moc a dobře se dím, co jsem schopen to všechno naládol. No. Takže baťový jsem teď hral na stranu a používám tohle. A fakt jako pěkný produkt. Co vím, tak tahle značka dělá i tak jako detaily, že... A co to je za značku? PKG. Myslím, že teď jdeš na Easy Store. Aha. Oni dělají i z jako nepromokavého materiálu, pokud potřebuješ. Mají tady tu černou barvu nebo mají různě takových šedých odstínek. A líbí se mi právě, že to kombinuje tu hnědou s tu černou, že to vypadá zase jako docela utlumeně. A to potom můžeš téměř čemukoliv. To co baťok si nemůže říct ke všemu. Jo, vypadáš jako školáček trošku. No. Jako pokud jdeš na expedici, tak OK, jo, protože pak ti tam jde... K tomu sáčku je to blbý. Ale tomu sáčku prostě to není úplně ideální. Takže tady to je ještě něco, co když hodíš na ten kufr, tak to nevypadá nějak jako vyhodě, že to někoho bouchne do očí a splní ti tu potřebu, kterou máš. A s tím vlastně pak souvisí to, co já s tím tahám. A já v podstatě cestuju dneska s dvouma sluchátkama. No tak kdo by dneska cestoval s jedněma sluchátkama, že? Tady o těch jsme mluvili posledně. O těch jsme mluvili, ne posledně, ale nebo, mluvili, ano. A pořád mě baví, jak jsme se mohli zavět ten Instagram na hudbu. A co je super, že mají dobrý odlučení zvuku. A tady ty Bose pořád. A ty mají v podstatě stejný princip, jsou schopný eliminovat šum. A jsou ideální, když si jde tahle spát. Jo. Že ti dobře zapadnou do ucha, takže jsi schopen se lehnout. Jo. A přitom tam neslyšíš, aby ten šílený... Jo. A zároveň za tebou lidi nechodí, aby si jim udělal jouhau a nějaký hip-hop, jo. To je výhoda. Okay. Takže třeba tady to jsou věci, které mě při cestování docela pomáhají. Myslím, že tady mám ještě nějaký detaily. Viděl jsi někdy tohle? Ne. Neuvědomuji si. Švýcarský nožík. Jo. S různýma redukcema. Protože mini USB, lightning. A USB-C tam ještě není. USB-C tam ještě není. Aha, mám tady stojánek, takže stačíš letali do USBčka a nabiješ, co potřebuješ. Jo. Docela hezký od filmy Lifetrons. Jo. A mě hodně baví. Ty jsi nenarazil na to, že kdykoliv do USBčka v letadle cokoliv připojíš, tak ti to řekne, že je tam malý napětí a tím si skončil? Ne, mě se to vždycky zeptá, jestli tomu důvěřu nebo nedůvěřu. Aha. Tak v té vaší třídě mají nějaký lepší USB, než tam u nás, dobře. Jo, tak je to dobrý. Aby to teda hodně pomalu, musíš mít dlouhý let, aby si dobil iPhone 6 Plus a potom už nevím něco hrál. Ale jako dobře, dáš to, dobíješ to. A viděl jsi to někdy? To jsem někde zahlíd, ale jenom na internetu, no. Native Union, je to v podstatě na jedné straně USBčko, na druhé straně Lightning, čili klasický synchronizační kabel nabíjecí, žádná velká věda, ale zároveň to funguje jako baterka. Jo. Přidá ti to, v závislosti na tom, jaký máš iPhone, nějaký procenta. Jo. Když máš 4, ti to dám hrát 30, jo. Takže to drží v životě, tak je to 5-10%, takže jako, už jo. To není velký terno. Ale já tohle docela rád používám, protože když už je situace, kdy fakt ten telefon dochází, což se mi hodně stává, když točíš hodně videa, fotky, tak ten telefon prostě jde. Nebo k večeru se to třeba někdy stává. Když je tam, já to souvisí, když je slunce, ten telefon prostě umírá. Tak tady to je schopen ti dodat určitou šťávu na cesty. No, já musím říct, že teda na cesty vozím výrazně větší baterku. No. Nějakých 4800 mAh. Aby to vůbec jako mělo pro ten iPad a iPhone 6 nějaký smysl. No,
Říká, teď je spíš jako taková poslední záchrana. Jo, jo, jo. Na poslední SMS-ku. Paradoxně, předtím jsem měl MacBooka Pro 13 vlastně jako externí baterku hodně. To, ten pocit taky občas mám, že jako vlastně nabíjím. Ano, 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 ano. Ale s tím MacBookem už to nebude fungovat. Tam to bude horší. Tam možná budu přát velký baterie, jo, jo, jo. Který by vlastně mohl nabíjet to MacBooka a mohl by nabíjet. Mohl by nabíjet to bojí, ano, to je pravda. Plus ještě na cestě je něco, co jsme zkoušeli společně na Iconu. Mm. Tohle, pamatuješ si to? Jo, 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 kamerka. Kamerka, nahrát těch klip, mm-hmm. A to v podstatě si už někam připneš. Ano. Testou už několikrát a v podstatě každých 30 vteřin ti to dá snímek. Souhlas. Takže musíš se dát, kam s tím jdeš. To je pravda. Protože to fotí pořád. Když to dáš do tmy nebo to takhle otočíš, tak nefotí. Mm-hmm. Když na to dvakrát klepneš, tak ti to fotí. Tak to vyfotí. Jasně. A ono to připojíš počítač, nahraje to do cloudu. A je to docela zajímavý vidět svůj život z téhletí perspektivy. Já nevím, jestli jsi to testoval nebo ne. Nebo hele, já jsem to měl jen na Iconu. A musím říct, že shodou okolností jsem teďko dvakrát přemýšlel nad tím, proč já vlastně si nepíšu deníček. Že by to bylo jako strašně zajímavý tu že by bylo jako strašně zajímavý tu retrospektivu mít, ale že se mi to vlastně jako nechce dělat. Tak tohle je taková jako cesta, jak tomu být. No. Přesně tak. Tady to si pak nahraješ do cloudu, řekneš jim, aby to nedávali někam dál pro jistotu. No, to by bylo asi lepší. Aplikace v iPhone si z toho dne vybereš 5 fotek, které ti dávají smysl. Mm. A v podstatě je to přesně, jak ty říkáš, je to deníček. Mm. A přijde mi to docela chytrá věc. U mě to vydrželo víkend, ta baterka, takže to nejde, jako, že to každý 3 hodiny musíš nabíjet. Ale je to samozřejmě, nefotil jsem 24/7, byl chvíli, jo. Fakt dva stranou. A má to ještě jeden zajímavý rozměr. A to? A to je to, že si pak uvědomíš, že tě vlastně můžeš obtěžovat okolí. To můžeš, no. Jo, protože já jsem třeba byl na hotelu a teď tam byla, nebudu jmenovat, kdo, nějak, řekněme celebrita, a teď tam byl s tímhle a vlastně teď se stáváš jako paparazzi a můžeš tím ty lidi fakt jako obtěžovat. Mm-hmm. No, protože někdo přijde a všimne si, on tam má foťák a prostě fotí. No, já nechci být na fotkách. No, jasně. Takže tam ještě druhý rozměr. Jeden je, je to můj poznámkový blok, jak jedu někam na dovolenou, ale zároveň tím můžeš jako lidi obtěžovat a je potřeba se uvědomit, že tím můžeš jíst do soukromí, někomu. Ale zrovna včera nebo předevčírem jsme se s někým bavili, jaký je rozdíl mezi Glasses od Google a Apple Watch. Hmm. A já jsem řekl, že z mýho pohledu největší ten, že Glasses zasahují do soukromí jiných lidí. Apple Watch jsou produkt, který se týká tebe. Jo, odmysleme si, že ta funkčnost je jinde, je to prostě gadget. A podle mě Google Glasses dojeli na to, že vlastně vstupují do života jiných lidí. A narušují ho. A narušují ho. A tady to je podobný. Tady je potřeba si kde to chceš používat, jak to chceš používat, jo. Protože na jednu stranu to má ohromný benefit a na druhou. Takže do Swingers Clubu to normálně jako nenosíš. No to není kam přepnout. Jo. A to nedělá nějaký sucháček, jako. To vypadá, program, tebe zase mám. No proto tady jsem, Petře, abych to oživil, ne? Což se ani poradil, ne? Do Swingers Clubu můžete s velkým kufrem, můžete s dražnou přes rameno, ale narrativ si tam rozhodně neberte, přátelé. Ale sluchátka můžete. Sluchátka můžete, no, víc můžete. Pokud nemáte rádi hlub, tak si nasadíte víc a budete soukromí. Krásný. To je hezký závěr, si myslím, našemu cestování. Myslím si, že dále budeme pokračovat. Takže díky moc za váš čas. Mějte se. Čau.